středě, vysoká škola Báňská, technická univerzita Ostrava, fakulta bezpečnosti inženýrství. Jmenuji se Jakub Kocanda a pořádám třetí ročník soutěže TFA Mladého hasiče u nás na střední odborné škole Dubno. Je to vlastně zapojení 6 hasičských škol. To bude porovnání s Jirkou, protože nastavil Jirka laťku hodně vysoko. Zatím se připraví Filip. Máme 4 kategorie, jsou hlavní kategorie 15 až 19 let, kategorie junior 20 až 12 až 14 let a senior je 20 až 40 let. Nově tady ten rok máme i kategorie ženy, kam se nám přihlásily 3 dívky, ve věku 18 až 24 let jsou. Potom jedna holka nastoupila proti klukům v kategorii junior a vedla se celkem dost dobře, proběhla a je na 3. místě. Pojď, zaber, nepouštěj ho, pojď. Ještě kousek, nepouštěj ho. Já jsem se přihlásila sama, teda přihlásil mě jsem kamarád, který dělá tadyhle toho velitele toho závodu. Celý závod, no, bylo to náročný, běžela jsem to vlastně bez zkoušky, bez ničeho jednak, no, dopadlo to, jak to dopadlo. Jedem. Mezi hlavní partnery patří Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska, Středočeský kraj, PHT Průša hasičská technika, firma Bizon a ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. A hlavním mediálním partnerem je KIS Jižní Čechy a Požáry.cz.